Já vás zdravím, ahoj. Pro vás začátek, pro mě konec dnešní hledačky a byla taková rozmanitá, což sami uvidíte. Nálezy různý, myslím si, že se vám něco může líbit. Nicméně příští týden 11. září koná se tady u nás veterán sraz a já ho pořádám, přátelé. Takže pokud jste zblízka, tak se stavte. Pokud si myslíte, že by to bylo i vhodné vysílat naživo na kanále Detektoring HP, napište pod do komentáře, že byste třeba chtěli vidět toto setkání veteránů naživo, no a já ho můžu zprostředkovat. Jinak se jedná o už šestý sraz socialistických strojů tady u nás, takže podrobnosti potom si napište. No a pojďte se podívat na to dnešní video, dneska bez Ondráška, sám, solo, na hodinku a půl, jdeme na to. Takže dneska opravdu krásný počasí a je tady ten první signál, který byl opravdu mávnutím cívky hnedka z kraje. Pojďme se nejpodíváme, vykopaný je přede mnou. A je to tady to. Vypadá to jako nějaký odznáček. Jo, když se podíváte z té strany, že uvidím co. Když to srovnám, co to bude. Je pátek a po delší době zase na hledačce. A tak uvidíme, co dneska padne. Držte palce. No a já letím dál. Dneska sám. Tak uvidíme. Jo, v pořadí dneska druhý signál. Máme 6 hodin, 6 minut a pokračuje dnešní páteční hledačka. Já tady mám jeden z takových vyšších signálů, jak jsem říkal, je druhý dneska. Pojďme se na ně podívat a co to schválně bude. Já už to vidím. A je to... Tady ta hleznička. Zbytek nábojnice. Nevadí. Začínáme, máme ještě před sebou hodinku a půl, tak uvidíme, co za hodinku a půl lapíme. Děkuji, že mě sledujete a já vyrážím dál do terénu, přátelé. No, mám tady v pořadí třetí signál, já jsem se přesunul, jak tomu říkám, na mincovní políčko, protože v podstatě v tomto úseku už minule jsme našli několik mincí a v minulosti tady taky jich napadalo dost. Tak jsem se vrátil a zkusím to tady projít, takhle různě ještě uvidíme. Teďka tady byl vysoký signál, 70, jídečko. Mám to vykopaný to přede mnou, tak uvidíme, jestli to je opravdu ta mince další, nebo něco jiného zajímavého. Je to tady. Pak to je plombička. Teď tady padlo taky, na minulý hledačce taky dost. Ale tady to... Já nevím, jestli to je plomba. Nevím, nebudu to teďka úplně tady řešit. Asi to bude plombička, nevadí, jdeme dál. Pak uvidíme. Držte palce. No, když se podíváme, tak je 18.13 a pokud dobře vidíte, tak měl jsem tady signál 70 a jak se občas stává, tak člověk kopne, otočí a nejenom kouká. No a co vidí? Vidí minci. Takže jsme na políčku, kde padají mincičky. A já ji teda dneska mám tady první. A co pak to je? Nějaký dvojhalířek asi pravděpodobně, jedno, nebo jednohalířek. Takže první mincička dneska. A jdeme dál na políčku, budeme hledat, kde to padá, kde padají mincičky. A chodili jsme tady zase mnohokrát, ale víte, jak to chodí.
Tady nádherně krásný pátek, prostě pohoda po práci. Tak, jak se říká, hnedle vedle stejný signál a zase už je to vyčutlý, to přede mnou. Pojďme se zase podívat. Co pak to je? To musíme zaměřit. Teďka nevím, kam je to. To tady někde předu. No, asi se toho jenom tak nedočkáte. Takže já to vypínám. Jo, tady. Už jsem to zaměřil po delší době. A myslím si, že by to mohlo být tady. Vypadá to, že to je kulatý, takže je další mince. Je to mince, takže dneska už druhá mince v pořadí. A zase taková nemoc dobře čitelná. Takže uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Opět hnedle vedle 34 ID. Tentokrát takovýhle plíšek, něco z něčeho. Jo, teďka nám bude tak začínat doba takového toho správného hledání, kde ta země bude víc přístupnější a zase ten dostup a tak dále bude vyšší. Ale to všichni víte, já tady mám další signál, 77, hýdečko, pojďme se podívat, co to je. Je to toto. Asi. Jasně. Na zavírání něčeho. Asi pravděpodobně. Klička, nevím, něco takového. Část. Jo, a je tu další ze signálů, tentokrát byl takový zvláštní. Já jsem se ho dal, já jsem se začal ho dohledávat a prostě nemohl jsem ho pořád najít, byl pod kořenem. No a teď už ho mám venku, protože to tady vlítlo, vidíte se na to. Vypadá to, že to bude mince. I když nevím, je to tady v tady tom překvápku, je to vlastně to překvápko tady přede mnou. Pojďme se na to podívat. A je to knoflík, protože to byl takový zajímavý zvláštní signál. A je to knoflíček s ouškem. Takový obyčejný. Mrkejte na něj. Já jsem z mincového políčka přišel kousek dál. A nejsem takový ten trpělivý člověk, který zůstane na tom místě a dohledává. Já jsem takový ten cestovatel, který se rozeběhne do té pustiny a prostě to tam bude prošmejdit a na mincovní políčko se zase vrátí a zase tam určitě nějakou minci najdeme. Je tady nádherně, je něco před 7 hodinou, no a já se vydávám dál.
Snad něco ještě najdeme, když nenajdeme, nevadí, příště to doženem. Tak co pak to máme teďka, protože to byl takový zvláštní signál, taky už to tady mám venku přede mnou. Snad to mrknout. Tentokrát je to mince. A je to jedno fenik. Jedno feník. Takže pořadí třetí mince dneska. Mám ještě tak půl hodinky, jak říkám půl hodinky, hodinka maximálně. Jdeme dál? Jo, tentokrát opět taková ta mince, kterou nemusíte dohledávat dohledávačkou, která se vám takhle krásně objeví. A že teda se mi tady vlastně nahoru, když jsem to odhrnul, tak tady mám dojem, že bude otisk té mince. A tamhle dole je ta samotná mince. Tak se schválně jdeme podívat na ten otisk, jo. Že to něco poznáme. Z otisku teda, nevím, jestli něco vypoznáváte, já ne. Šálím si pro tu mincičku teda. Samotnou. No a je to jednokrejcárek 1870 něco. No. Tak asi tak. Jo, dneska taková nečekaná hledačka, ale líbí se mi, protože je tady signál za signálem a to je vždycky paráda prostě takhle zhledat a koukat na ty překvapení, které máte pod tou cívkou. A já teďka tady měl 45 IDčko, tak jsem si myslel, že to bude nějaký knoflíček nebo něco takového. Mám to tady před sebou a v podstatě je to tak, je to malej, takovýhle malej obyčejný knoflíček. No, krásný počasí, myslím si, že na tu chvilku krásná hledačka, takže ještě držte palce, ať vypadne nějaký ten stříbrňáček nebo nějaký hezký artefakt. Tak se pojďme podívat na další signálek s IDčkem 62. A já už to mám vykopaný. Tady přede mnou je to kulatý. Taky ten co. Je to takovýhle pochromovaný knoflíček. Další z nálezů dnešních. 65. IDčko takhle zkus nějakého odznáčku. Nepoznám teďka, jaké je to jenom část, ano, v té díře, protože ten signál byl takový lítavý, jako i zvláštní, tak takový hřeb tam byl. Jo, takže takhle co vedle sebe, ale bohužel nepoznám, co je to za odznáček. Nevadí, pokračujeme dál. Ta tráva je tak akorát, jak říkám, za chvilinku to bude takový úplně čistý a bude dostupnější, takže to budou pecka hledačky a samozřejmě ten déšť letošní a všechno to okolo zase nám umožní, jo, takový ty větší a jiný jako cíle v té lokalitě, plus ty krávy, co to tady procházely a tak dále. Takže máte se na co těšit, já ještě jdu dál, dáme tomu 15 minutek a uvidíme, co ještě najdeme. Další takový, když se podívám, se to musím trošku smát, protože podívejte se na to, já jsem se úplně lek, co to je, že to je stříbrňák nějaký nebo něco. A vlastně asi to bude pravděpodobně 10 halíř. Já nevím, co vidíte, ale takhle jsem odloupnul lopatou tu hlínu a mrkejte na to. Takhle jsem ho tam viděl už. Otázka, co pak to je, ale bude desítka jak vyšitá, podívejte na to. Desítka 1969.
No, pecka. Pěkný signál a kopu, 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 taková ta hloubka. Pak už do cíle zbývá kousíček, tak si vezmete nožek nebo něco takového, abyste to dohledali a ve finále zjistíte, že to je, že to je harmonika, část harmoniky, přátelé. Bereme do šrotu, no a pomalinku a jistě se přemysťujeme k autu. No, jeden z posledních nálezů. A je to, já nevím, k čemu, k něčemu, že jo? Si kapesní hodinky nějaký menší, nevím. Nebo. A krásný signál, prostě je to kulatý, že jo? No, takže super signálek. Letím k autu, tak snad ještě po cestě se něco podaří. Tak téměř u auta a pěkný, stabilní, čistý signál, tak uvidíme, co to je. Ještě to najít. Jo. Co tohle? Kulatý. No a je to plombička. Je to plombička. Takhle pěkně čitelná. Jedna z těch hezčích tady. No a je to konec. Já tamhle mám auto, takže já jdu k autu směrem a já se s vámi loučím. Děkuji za zhlédnutí a přeju vám samozřejmě hezký víkend a zase v týdnu třeba na viděnou.